A na zdaru další série, rozjedeme si Stalker Call of Pripyat, což je podle mě nejlepší díl z celé série. Vím, že spousta lidí preferuje Stín Černobylu, ale osobně se mně nejvíc líbila ta trojka, Call of Pripyat. A já jsem říkal už, kdy to bylo, no před pár měsícema, když jsem ukončoval Lost Alphu, že bych si rád zahrál znovu Call of Pripyat. A konečně jsem se dostal do takový ty správný stalkerský nálady, takže se do toho pustíme. Tuhle hru jsem hrál už tolikrát, že to snad nedokážu ani spočítat. Rozhodně to bude přinejmenším pětkrát, šestkrát. Ale zároveň, kromě poprvé, jsem ji hrál tak, že jsem prostě jenom probíhal všechno, moc jsem nečetl ty texty, což teďka dělat nebudu. Budeme ji hrát hezky pomalu, tak jak se má hrát správně. A já myslím, že to bude z části nový zážitek i pro mě, protože říkám, hrál jsem ji pořádně jednou, když vyšla. Od té doby to byla jenom taková moje hra. Taková hra, o který jsem nemusel moc přemýšlet, popravdě i jo, že jsem ji jenom prostě zapnul, chvilku jsem si zastalkeřil, neřešil jsem příběh, neřešil jsem úkoly. Jo, takže si myslím, že tentokrát ale budeme hrát tak možná trošku pomalejc, což bude takový nezvyk pro mě, protože říkám, mám ve zvyku tou hrou strašně probíhat. Ale bude to zábava, myslím si, že to bude zábava, tohle by mohla být dobrá série. A taky samozřejmě na rozdíl od Lost Alphy tenhle díl taky funguje, že jo, takže jako to nikdy neuškodí. Čekám, že sem tam párkrát spadne, ale nečekám, že to bude 18krát za jednu epizodu, no. Což jako si ani nedělám srandu. No, tak se pustíme do nové hry. A obtížnost. Jako tyhle dvě nepřipadají v úvahu, jo? To jako ani náhodou. Ale nejsem si jistý, jestli veterán nebo mistr. Já si myslím, že veterán je taková ta ideální obtížnost pro stalkera, taková, na který hraju často, taková pro mě optimální, ale možná by ta extra výzva neuškodila. Když zase by tam nebylo jako moc frustrujících momentů, kdy já budu jenom někde probíhat a umírat pořád dokola. Ale co, to se může vyeditovat, jdeme na mistra. At 0123 on April 26, 1986, the reactor of power block 4 of Chernobyl NPP is destroyed following a series of thermal explosions. The resulting radioactive cloud moves across the European part of the USSR, Eastern Europe, and the consequences of the disaster are so serious that the government is forced to begin evacuating the residents of nearby towns and villages. A 30-kilometer exclusion zone is created to stop residents from returning to the contaminated area. Despite the disaster, the Chernobyl NPP continues to operate. The existence of a power station, as well as the fact that the area is no longer inhabited, leads the Council of Ministers of the USSR to set up a June 11th, 2006. The exclusion zone lights up with a flash of blinding light as clouds can be seen evaporating in the sky. After a moment of complete silence, a peal of thunder shakes the ground. Most of the government forces guarding the perimeter are killed instantly. 2008. Scientists are still unable to explain what happened. Rare expeditions into the zone usually end in tragedy. With survivors telling stories of mutated animals. According to various estimates, by 2010, the zone is home to between 100 and 300 unknown individuals. They call themselves stalkers and make their living by collecting anomalous formations known as artifacts, which they sell for 2011. Despite military cordons, the stalker phenomenon is growing in numbers. However, stalkers travel primarily around the zone's edges, with the center remaining terra incognita. 2012, a stalker called Straylock solves the secret of the Brain Scorcher, a man-made emitter that had blocked the way to the center of the zone for years. After the Brain Scorcher is disabled, all stalkers rush for the center of the zone, some in hopes of finding a treasure trove of artifacts. Others, the government decides to launch a large-scale military operation. Operation Fairway, as it came to be known, involves using maps of anomaly fields to maneuver helicopters to the CNPP. Despite meticulous preparation,
The operation is a failure, and none of the helicopters return from the mission. Major Dektarev, a USS special agent, is sent into the zone to investigate the disappearance of the helicopters. Disguised as a stalker, equipped with a regular assault rifle, 2 weeks' worth of supplies, and a radio to communicate with HQ, the Major begins his journey towards the center of... Se mi líbí, jak po skončení toho intra to hráče vždycky tak úplně 100% antiklimakticky hodí do hry a tady si hraj, tady máš svět, jen do toho chlapíku. Všiml jsem si, že se tam části toho intra usekávaly, ale jako nemyslím si, že to je nějaký obrovský extra problém. Tak tady je takový počáteční zásek, co se vždycky děje. Nebo aspoň mě se teda vždycky děl. A co se týče modů, mám Atmosphere 3. Protože základní dohled ve hře není, ale nějak nám to bliká, základní dohled ve hře není nějak extra úžasný, takže používám Atmosphere 3, aby to nevypadalo jako hra z roku 2004, jo. Ale to je všechno, nepoužívám nic, co by přímo měnilo nějak gameplay a hratelnost. A co máme u sebe? To už je taky nějaká doba, co jsem naposledy tuhle hru hrál. Jako většinu z tohohle nejspíš prodáme, jo. Já často obleky ve Stalkerovi ani nepoužívám, protože člověk potom může šíleně strašně moc sprintovat a to já preferuju. Jo, jenom se snažím si vzpomenout, nějaký klávese mám co. Já to mám všechno různě přenastavený, jasně, dobrý. OK, tady je detektor artefaktů. A tahle pistole je speciální. Tohle je... Já bych přísal, že tahle pistole byla speciální, ten základní Makarov. Že měl být zdobený nebo co. Možná tam je jenom nějaká chybka v překladu, ale myslím, že to měl být zdobený Makarov. Ale tady se chová jako obvyklej. Jako na tom jako nezáleží, jo. Na tom vůbec nezáleží, to je jenom... Myslel jsem, že do začátku byl nějaký jiný, no. Hele, to je jedno. A furt nám to nějako divně blká. Já se pokusím zjistit, co se děje, jo, a vozou se. Tak, vypadá to, že je po problému, obloha už nebliká, takže to je docela dobrý znamení. Každopádně, já bych měl zmínit, že když dojde na Stalkera, tak já jsem takový docela grázal v téhle hře, jo. Protože když má někdo zbraň, která mě se jako líbí, jo, tak všechny moje morální zásady jdou stranou, jo, takže pak to dopadá nějak takhle. No, hele, jako sorry. Ale taky musím nějak přežít. Hele, obereme je a koukneme se, co měli pěknýho, jo. Ale většinou tohle dělám jenom ze začátku, než najdu nějaký solidní věci. AKčko, vybijeme z obou munici. Problém je, že nejsou zrovna jako úžasným stavu, jo. Chceme ho používat? No ono bude lepší, co se týče přesnosti a tak, že jo. Já už si nepamatuju ty staty. Má horší přesnost, má lepší ovládání, má horší poškození, ale má... Ne, počkat, opačně. Má větší přesnost, horší ovládání, větší poškození, ale menší kadenci. No já jsem docela chlapík, jako co se týče té přesnosti, jo, to jako to je moje, takže... Problém je, že je ve špatném stavu, že jo? Jako, to je skoro na polovině. I když zas tak obrovský rozdíl to není, to jsou jako dvě čárky nebo kolik. No, to jsou dvě čárky. Jo, jako proč ne? A pokud se nepletu, tak ty zbraně jdou zpeněžit jenom pokud jim chybí maximálně dvě ty čárky. Takže žádný z těchto chákáček už nepůjde prodat. Pejsci! Utíkej Tomíku. Je tady někde nějaký šutr, na který můžu vylíst? No, to jako já nevím, jak tohle bude fungovat, jo, ale... Hele, jeden z nich už utíká, no jen běž, kamaráde. Pst, jako ne, že bych se na tebe netroufnul, jako, že bych se bál, jo, ale víš co, moje AKčko, jako... Kdo ví, jak často se ten Crumbleby bude zasekávat, že jo? OK, spadla mi hra. Skvělej, pozitivní, optimistický začátek, co? Ale to nevadí, nečekám, že to bude ani zdaleka tak častý, jako v Lost Alfie. Ono taky mě tady běží možná víc věcí na pozadí ve Windowsech, než by správně mělo při natáčení, takže to možná taky něco má s tím společného.
Každopádně čekám jako, že na mě zase vyběhne ta sebranka těch čoklů a zatím ji nevidím. Takže budu na vás dávat pozor, jo? Takže si jako nemyslete. No, každopádně. Tady nalevo budou dva kámoši. Jinak výbava z těch chlapků byla samozřejmě stejná, že jo? Já jsem měl poslední quicksave tam nahoře. A snad ty titulky vlevo dole budou čitelný, já nevím, jo. Já jako rozhodně kvůli nim nechci snižovat rozlišení. To bych doopravdy nerad. Což je jeden z důvodů, proč jsem ještě nenatáčel původní Deus Ex, i když to je moje nejoblíbenější hra všech dob. Protože na velkých rozlišeních to prostě nejde přečíst. Kamaráde, děláš hloupost. A já myslím, že i ty víš, že děláš hloupost, ale jak moc tě to zajímá, to nevím teda. No. No jo, pomůžu ti, no. Hele, stalkere, prosím tě, běž pomoct Petruhovi. Vidíš ho tam? Sežehl ho hořák. Prosím tě, pomoz mu, je to jeden z mála slušných chlapů v celé zóně. No, to ještě netuší, že já nejsem slušný chlap v zóně, víš? To ještě nemáš ani žádný ponětí, kamaráde. Díky. A do prdele, pomoz mi prosím tě, dej mi lékárničku, už to moc dlouho nevydržím. To máš pravdu, no, že to moc dlouho nevydržíš. Já říkám, já jsem strašný grázl v těchto hrách, jo. Ale ono to jako člověku dá docela slušný jako náskok do začátku, takže jako nemám z toho špatný pocit. Přece jenom jsme tady v zóně, ne? Ta brokovnice už se neprodá a osobně o ní moc nestojím. Každopádně ta MP5 a ta Beretta, ty by se ještě mohly dát střelit za něco málo. Takže se u sebe necháme. Máme lepší detektor. Zařízení pro detekci anomálií a poruch se zabudovaným Geigerovým počítačem upozorňuje na přítomnost anomálií zvukovým signálem. Dokáže také odhalit přítomnost artefaktů a kromě vzdálenosti k nejbližšímu také ukázat směr. Zavřené zařízení pouze registruje radiace a anomálie. Pro přepnutí do režimu hledání artefaktů je nutné otevřít... OK, a máme další pád. Já říkám jako... ta hra není... nebo Stalker série nikdy nebyla po technické stránce zrovna úžasná. A já jsem měl v pozadí ve Windowsech otevřeno asi 40 záložek v prohlížeči, takže se vsadím, že to té hře taky moc neprospělo. Každopádně jsem pozavíral, co se dalo, a my můžeme pokračovat. Kde jsem to skončil? Pro přepnutí do režimu hledání artefaktů je nutné otevřít přední panel zařízení. Detektor je schopen identifikovat mnoho druhů artefaktů. No to mě těší, protože já teda chci identifikovat tuny artefaktů. Pač, artefakty znamenají bohatství. A občas taky smrt, no. Hele, já si... Au! Hele, já jsem nikdy neříkal, že tuhle hru umím hrát, jo? Já jsem jenom říkal, že ji mám rád. Šetřit náboje se vyplatí, na stromech nerostou, protivníci jich u sebe moc nenosí a překupníci si za ně nechají pořádně mastně zaplatit. Možná taky proto člověk přišel na to, že jeden zásah do hlavy je účinnější než pět ran do nohy. Zlatá pravda, kamaráde, nebo svatá pravda, já už ani nevím, jak se to říká. Hele, dáme pozor na tenhle nesmysl, jo? Možná jsem to neměl rozehrávat na toho mistra, co? Možná tady moje taktiky, na který jsem zvyklý, nebudou vůbec, ale vůbec fungovat, tak koukám, co? Nehoř. Čekaj, kde seš ty, šmejde? Hele, já jsem viděl ten artefakt tam dole skákat. Už jsem ho skoro měl. Kde seš? Už to pípá hodně. To vypadá bezpečně. Tak, dobrý. Hele, ale teďka musíme tak nějak vypadnout. Možná vezmeme do ruky šroubky a koukneme se, kde to je bezpečný, co? Hele, jako tady prej, jo, ale ono se to tam nějak vlní, a tomu moc nevěřím. OK, fajn, Tomíku, fajn, klid, nic se neděje, přežil jsi. A máš artefakt. Máme korálky. Termální povaha korálků už není tajemstvím, ale tvar artefaktu vědce stále mate. Artefakt vytváří emise, které stabilizují metabolismus živých bytostí a posilují jejich regenerační schopnosti. Daní za tyto užitečné výhody je však vyzařovaná radiace. Krvácení plus 2, radiace plus 1. To se dá, no. Jako ono základem, než chce člověk začít používat artefakty, tak musí najít nějaký protiradiační. Jinak mu nebude stačit všechna vodka v zóně ani veškeré protiradiační pilulky.
Páč, to roste strašně rychle. Tak, vydáme se do tohle vraku lodi, já už to dělám úplně naspamě tohle, tohle je pořadí, ve kterém prostě tuhle hru já vždycky procházím. Vždycky začnu tím, že zabiju ty dva šmejdy tam nahoře, potom zabiju ty dva šmejdy u ty anomálky, potom se vydám na tuhle loď, co to je zač? Starý člun, potom se vydám na tenhle člun. A pak většinou dělám, já nevím, pak už co se mě zachce, ale tenhle začátek mám vždycky tak nějak stejný. No hele, tak vlesem, kamaráde. Tam je nějaký psaní, ale je rusky. Tak a tady najdeme super zářivý úžasný artefakt. Se mně vždycky líbil ten design tohle, jak to je vlastně, že jo, to kormidlo, ale jak se vlní a září. Ona jako tahle hra je po designové stránce pěkná. To jako to se jí rozhodně musí nechat. Nový úkol, zvláštní jevy, výslech stalkerů. Možná by o tomhle artefaktu mohl vědět někdo z místních stalkerů, budu se snažit dostat z nich všechno, co půjde. A samozřejmě naše hlavní série úkolů je najít ten, nebo najít ty spadlý vrtulníky. S tím, že tady máme mapu světa, to je ta lokace, ve které jsme teďka, Zaton. Potom je další lokace tady a potom je třetí tady. To dělali trošku jinak, no, trošku jiným formátem, tady mají takový tři hlavní lokace, už jich není víc rozházených, jakoby víc menších rozházených po celém světě, no. Jsou tady takhle tři hlavní. S tím, že ta Pripyat popravdě podle mě nebyla nějak extra úžasná, to byly jenom, to jsou jenom prostě baráky potom, že jo, tam jako co? Jako co, baráky nejsou zajímavý, čověče. Ale tři vrtulníky máme tady, v Zatonu. A zbývající dva jsou potom tady, v Jupiteru. Chcete něco vidět? Já budu chvilku cheatovat, jo? Ale tam je chlápek. Vasia Drost, samotář. Kamaráde, prosím tě, poslouchej, potřebuji od tebe pomoc. Jeden můj kamarád je hrozně nemocný. Klasický klasický medikamenty nezabíraj. Už jsem prášku koupil spoustu a pořád se nic nedělo. Když bys mi dal ten artefakt, mohl bych pro něj sehnat lepší. Co to teda jo, kamaráde, no to teda jo, hele, mě je úplně jasný, o co se tady snažíš, jo. Takže koukej zmizet. No hele, to ještě uvidíme, jestli to budu litovat nebo ne. Tahle sebranka se mě pokusí, možná bych nemusel jít do té zatracené radiace, co? Tahle sebranka se měl ten zatracený artefakt pokusí okrást. Ale můžu vyskočit nahoru tady? Nemůžu asi, co? Ale já se tak lehce nenechám, kamarádi. To teda ne. Nemůžu vyskočit, hele, tak to udělám jinak, tak to udělám úplně takticky. Použijeme tuhle část toho člunu jako skrýš, jo? Pomalu je sejmeme, jsou tři, jo. To je mimochodem vidět nahoře vlevo u toho radaru, jo, takže to není jako, že bych tady používal moje znalosti týhle hry, jo, ale tam doslova nahoře vlevo je napsaný, že tady jsou tři. Už teda jenom dva. Půjdeme na to opatrně, jo, protože... Když tohle není zajímavý. Ne, uděláme to jinak. Jenom aby ty z vás, co tuhle hru třeba neznají, aby viděli, jak to funguje, jo. Tohle je taková ta klasická cesta, asi jak to člověk udělá, když už tu hru hrál předtím, no, ale... Uděláme to jako kdybychom to hráli poprvé, jo? Takže člověk mu řekne, že má zmizet, jo? Poslední varování, dej mi ten artefakt, jinak se stane něco nepředvídatelného, tomu věř? No, nevím, jak moc nepředvídatelný to bude, jo, ale okej. Okay. Jo, a pak se stane tohle, pak se stane normálně regulární přepadení. A to si nemyslím, že přežiju. Zbraň se zasekla. Oni po mně chtějí ten artefakt, ale to vám neprojde, kamarádi. Jaký mám plán, co můžu udělat? XCOM. XCOM taktická situace. Zastřelíme tohle grázla a vyběhneme nahoru do člunu, jo? Běžíme! Tak ne no, tak tohle fungovat nebude. Tak dobře. Já vám ale říkám. Jo, opakuju, já jsem nikdy neříkal, že tuhle hru umím hrát, jo? Jenom, že ji mám rád. Jo, takže nechci nic slyšet. Ale my to uděláme jinak. My hrajeme na mistra, no? To je tady ten hlavní problém totiž. Jak by se to dalo vyřešit, aniž bych to obechcával? Samozřejmě jsem mohl toho jednou zastřelit z okna, že a ty zbylý dva taky. To je ta nejlehčí cesta, ale nejlehčí cesta není žádná zábava. Kašlu na vás. Kašlu na vás, kamarádi. Jeden je nalevo, v tom menším člunu. Už tě vidím, kamaráde. Otázka je, kdo z nás dvou umí líp mířit.
Ty to nejseš, ale teda solidně krvácím. Solidně krvácím a umírám. To není zdravý, kamaráde. Oh, granát! Ty, ještě že mám reflexy normálně. Já vám dám takový artefakt, že se z toho posadete ještě. Co máš? AKčko, to už nepůjde zpeněžit, bohužel, to už není v dostatečně dobrým stavu. Enfield. A kde seš ty, třetí grázle? Ty jsi byl někde, jo, tady seš. Přímo přede mnou, hele, nečekaně. Ta toska, to se nespeněží, nestojím o ní. Enfield, v mizerném stavu. AKčko, tohle se zpeněží. Tohle už ne, to už mám i nějak dvě čárky. Beretta, ta se zpeněží. Co je tohle z toho zač? Browning. Tato výkonná pistole byla navržena Johnem M. Browningem v roce 1925 a roku 1927 byla patentována v USA. Krátce po Browningově smrti. Krátce po roku 1935 byla přijata belgickou policií a mnoha zahraničními zeměmi, včetně Británie, Kanady a Austrálie. Během druhé světové války využívali služeb této zbraně obě strany. Němci využívali mnoho těchto pistolí v obsazené Belgii, zatímco spojenci měli Browningy vyráběné v Kanadě společnosti Inglis. Zajímavý, se tady něco učíme, jo, hele. Ať mě nikdo neříká, že videohry nejsou poučný. No, zbavíme se toho, co se nedá zpeněžit, ta MP5 tak ještě půjde. Můj chlápek umírá! Já tady čtu zatracený popisky zbraní a koukám najednou, já se divím, proč můj chlápek najednou tady takhle vzdychá. Proč je udejchaný a on umírá. Jsem krvácel. Opakuju, nikdy jsem neříkal, že tuhle hru umím hrát. Poloartefakt s velmi podivným tvarem, vyzařující intenzivní světlo a slabé psi záření. Víc o něm není známo. Ale se nám nějako zatáhlo, ne? To neznačí nic dobrýho. To neznačí vůbec nic dobrýho. Tak jdeme no, to jsem teda nečekal, že budeme mít emise takhle rychle, ale kamaráde, Diktarejve, musíš utíkat. Pane majore, zdráme. Do toho člunu nebo můžeme běžet do Skadovsku? Půjdeme do Skadovsku, ve člunu není co dělat. Skadovsk je takový základní městečko nebo osada. Prostě je to opuštěná loď. Jsem nevěděl, že střílejí světlice do vzduchu, to je poprvé, co jsem to viděl. Tam vzadu ale byla světlice. Skadovsk je takový je to prostě opuštěná loď, jo, a obývají stalkři, no. Problém je, že já toho nesu tolik, že nemůžu sprintovat, člověče, pořádně, zahoď to. Jsou to sice ztracený peníze, ale jako co, to je jako, buď to peníze nebo život. Že tak se proto vrátíme, když jsem to nezahazoval nějak daleko. Jo, hele, ale jako, kamaráde, utíkej, rychle. Člověče, na to, že jsi nějaký voják, jo, tak nemůžu moc daleko běžet, teda. Nemáš moc velkou výdrž. No, ale vypadá to, že naši první emisi přežijeme. Což je vždycky pozitivní. A tady říkáme, taková osada stalkerů, no. Tady nabereme většinu našich úvodních úkolů a tak. A je tady taky nějaký jídlo zadarmo, což jako nikdy samozřejmě není špatný, že jo? Tady je Noč, ten udělal Minecraft. První, co uděláme je... Tady je volná bedna, tady si můžeme ukládat věci, jo? První, co uděláme je, že sem odložíme všechno, co nechceme. A zároveň věci, co nechceme prodat. Vodky u sebe nechci tahat, mám prášky. Munici zpeněžíme, artefakty zpeněžíme, granáty zpeněžíme, s tím já jsem nikdy ve Stalkerovi neuměl zacházet. Broky si nechám. Stejně taky tuhle munici, ty 5,56 x 45 mm, ty si necháme. Jídlo, co nechci, zpeněžíme, u Noče dole. A tady je volná postel, kterou můžeme volně využívat, jak se nám zachce. Tady je pan doktor, který nám dá nějaký medikamenty úplně gratis, úplně zadarmo. A tady je pan překupník se zbraněma, pan Sova, nebo jak se jmenuje. Seš Sova? Já už si to nepamatuju. No jo, to víš, že seš Sova. Hledáš nějaký informace, nebo chceš snad koupit lepší výbavu? Nebo mi sám neseš nějaký zajímavý novinky? Nemáš pro mě nějakou práci, čověče? Potřebuju dostat informace ze žoldáckého tábora. Nemělo by to být moc těžký. Řekni mi o tom táboře víc. Je to stará čistička, kterou místo z plašků zaplavili žoldáci. No a já mám eminentní zájem o jejich informace. Obrať tam každý stůl, proskoumej i to nejposlednější zákoutí a donez mi cokoliv, co tam najdeš zajímavého.
PDAčka, dokumenty, lejstra, prostě všechno. Kapiš to? Tak jdi na to. No to si píš, že na to jdu, to jsou věci, to jsou věci zadarmo. Nemáš pro mě nějakou práci, na to jsem se ptal teďka, v tuhle chvíli ne? Mám dojem, že by ti něco mohlo zaujmout. Tak ukaž, co máš. Zvláštní artefakt, našel jsem ho ve vraku člunu, ne, ten nechci dávat tobě. Potřebuju informace. Co víš o zřícení helikoptér? Jenom to, co ví všichni ostatní. Jedna z nich to zapíchla na plé na jihu, druhá do bažin a ta třetí to našila přímo do toho velkého areálu se sloupama. Ještě něco? Pověz mi o vrtulníku na jižní planině. Jedna moje informace za tvý 200. To teda ne, kamaráde, to teda ne, já tady musím šetřit prašulky na lepší věci. Žádný takový, já si to vyzkoumám všechno sám. Hele, tady máš 2 detektory, tady máš 5 granátů. A to je všechno. Tolik peněz u sebe nemám, nebo takhle mám, ale nedám. Tak tamhle v rohu sedí pan doktor, tam doktoruje. Tam má doktorát. Hele, noči, já ti chci střelit artefakty. Ale, další nováček, vítej na Skadovsku. Sedni, já ti mezi tím prozradím první zásadu. Zóna je tvrdá učitelka, ale jakmile ji jednou prokoukneš, pocukni. Já jsem Noč, místní obstarávač jídla. Barman, dalo by se říct. A krom toho nabízím slušně hodnocený mise. Našel jsem na člunu zvláštní věc, nechceš se na to podívat? No teda, to je poloartefakt. Prodej mi ho, třeba za 3000, to je dobrá cena. No, o tom tak trošku jako pochybuju, ale... Okej. Co já s ním, že jo? Senzace, dobrý skutek bude po zásluze potrestaný. Nehledě na to, nevypadáš jako jeden z těch místních zelenáčů. Kdybys našel nějaký jiný artefakt, určitě se zastav. Rád je o tebe vykoupím. No to si píš, že nejsem zelenáč, člověče, já jsem tady voják. Řekni mi něco o životě tady v oblasti. Ztráta času. Nechceš vymyslet nějakou lepší otázku? Máš práci, člověče? Ty zase umíráš, nebo co? Zase... Proč? Aha, radiace. Ale jako klid, ono je těžký dávat na tuhle hru pozor, když člověk se u toho snaží kecat o věcech, jo? Řekni mi něco konkrétnějšího. Mám mimo zónu pár seriózních zájemců o artefakty. Čas od času mi přijde nabídka na nějaký vzácnější kousek, ale nevýhoda je v tom, že je na to omezený čas. Nediv se. Já bych na jejich místě taky nečekal. Stačí, když mi doneseš všechno, co potřebuju a já se ti bohatě odměním. To si buď jistý. Ale pamatuj si, ty objednávky jsou pro mě hodně důležitý, takže musím pro jistotu ten stejný úkol zadat i jiným stalkerům. Je pak menší riziko, že se mi ten artefakt nedostane do rukou v termínu. A plnou sazbu dostane jenom ten, kdo mi ten artefakt přinese jako první. OK, takže Beardovi nebo Nočovi můžeme nosit artefakty? A on má vždycky nějaký jiný pohledávky. Máme něco z toho? Co je tohle? Máme nekorálky, ohnivák. Nemáme, člověče. Řekni mi něco o životě tady v oblasti. O co vlastně jde Stalkerům? Jo, kamaráde, to se zeptej sám sebe. O co by jim šlo? Vytáhnout paty z tohle vraku a pořádně si prozkoumat okolí. Nebo pořádně si prozkoumají okolí, najdou nějaké artefakty, asi mou všechno, co na ně zautočí. Vždyť si taky Stalker, tak co se vyptáváš? Tamhle vezmi místo, kopni do sebe panáka a něco sněz. A hlavně si neber příklad tady z těch ožralů, co všude uvidíš. To jsou trosky, nic víc. Občas je tady ale sranda. Třeba když si Šibajev večer stoupne ke stolu a přemýšlí, komu že to zrovna ten den měl pomoct. Co láká stalkery do centra zóny? To je vtipná otázka. Já bych řekl, že je tam táhnou ženský, ale ty v zóně nejsou. Jasně, že artefakty, chlape. Podle legend je to město plný nejvzácnějších kousků, za který by byl kdekdo ochotný obětovat i sám sebe. Stejně jako kolou zvěstí oáze. No a ti zbylí chtějí najít plnič přání. Nepočítám magory, co se do nebezpečí ženou jenom kvůli pořádný dávce adrenalinu. I ty určitě něco hledáš, nemám pravdu? Dobře. Jak se sem dostal? Přišel jsem sem z Ukrajiny, kde jsem dělal. Ale kašli na to, když vidím ten tvůj znuděný ksicht. Teď jsem překupník a jako takovej se starám o to, aby mi stalkři nosili co možná nejvzácnější artefakty. Nějaký mi nosej sami, o nějaký si sám říkám. Ani bys nevěřil, jaké jeho artefakty tam venku zájem. A díky tomu uspokojím jak choutky těch zbohatlíků, tak dám možnost vydělat si nějakou tu zlatku i místním chlapům. Takže jsou všichni spokojeni. No však počkej, my ještě pár kšiftů uděláme, kamaráde. Co si myslíš o banditech? No co na to říct, jsou to obyčejný přisírky. Vandráci, co se prostě rozhodli nakvartírovat se do Skadovsku a srát na to, že neutrálům jejich přítomnost leze krkem. Jsou to typičtí zástupci lidské rasy. Přijít, vyrabovat, táhnout zas dál. Je smutný, že k ním chodí pořád víc a víc obyčejných neutrálů. Za chvíli to tady bude samý hajzel a o normálního chlapa ani nezavadíš.
No, víš co, tak já ti nebudu jako zmiňovat, že jsem venku postřílel právě 4 úplně jako nevinný stalkery, ale tak jako, víš co, klid. Budeme dělat dobráka, Tomíku, jo? Ty máš ty artefakty, čeče. A já často ve stalkerech, nebo ne často, já vždycky ve stalkerech funguju na tom jídle, který je nejlehčí, jo? Jedna ta turistová radost má 300 gramů, kdežto tyhle věci jsou, třeba ta klobása má půl kila a ten chleba má 400 gramů, jo? Takže já nosím to, co má prostě nejmíň, jo, protože já většinou zápasím docela s tou váhou. Zároveň jsem ale docela na energy drinky. Stalkři tento drink často pijí v případech, že se nemůžou zastavit a odpočinout si. Drink obsahuje snadno stravitelné cukry a také látky podporující produkci adrenalinu. Tak jo, no, nějaký Red Bull tady cleanse. Asi by bylo chytřejší si ty artefakty nechat v bedně, dokud o ně tady noč nebude mít zájem, ale okej, jako... Zas tak moc to neřeším, už takhle mám 13 000, takže jako to není problém. Potřebuješ průvodce? Ukaž prstem na mapu a starý kámoš pilot tě tam už dopraví, stačí mít jenom dostatek peněz. Kam máš namířeno? Do Janova, je to kousek od Jupiteru, tý starý fabriky. A pak to asi vezmu zpátky na Skadovsk, tam mám rozdělanou práci. Kolik by stála cesta do Janova? No to je dlouhá cesta, určitě ti je takový 30. To ti nedám. Už jenom kvůli tomu, že tam teďka nechci. Pověz mi něco o sobě, moc mě popravdě tvoje historie, kamaráde, pilota nezajímá. Takže to necháme plavat a taky nechci strávit celou epizodu jenom čtením. Nazdar, stalkere, poslouchej, nechtěl by sejmout dvě mouchy jednou ranou, vydělat se a zároveň být prospěšný všem lidem v táboře. Tak jako mě spíš zajímá jako tahle část, jo, ale... Víš co? Co mi můžeš nabídnout? Je tady jedna věc. Mizí odtud hodně stalkerů a o žádném z nich nikdo nikdy neslyšel. Já jedno tělo našel. Byly na něm stopy násilí, ale ani kapka krve. Tělo pak ještě prozkoumával náš medic, Tremor. Ten se v tomhle vyzná úplně líp, nebo mnohem líp. Všechno nasvědčuje tomu, že ty zmizení mají na svědomí upíři. Když jsem to onehdy říkal Danilovi, vypravil se na lov a od té doby se po něm taky slehla zem. A co bych měl podle tebe udělat, kámo? Musíš vystupovat hnízdo těch zasraných krvosajů a pokud se ti bude dařit, tak i najít nějakou stopu o Danilovi. Já vím, je to nebezpečný úkol, ale dostaneš za to náležitou odměnu, co ty říkáš? Tak jako co tady budu dělat, flákat se a hledat vrtulníky? Skvělý, poslouchej mě, mám v plánu oblínout dvě místa, souřadnice toho prvního ti pošlu do PDAčka, pak se domluvíme, co bude dál. Hele, čekejte přeřeku víc než normálně, protože ono už je pozdě, kolik je? No už, ty vole, už bude 1:45 ráno. Ty seš pilot, s tebou jsem se teďka bavil. Hej bro. Čau. Stalkere, chci si vydělat? No to si piš teda. Tak hele, schoval jsem si věci do vraku starého záporožce. Během jednoho zemětřesení, ale celý vrak s věcma sletil do propasti a já se k němu teď nemůžu dostat. Navíc je to tam zaplavený snorkama a s těma já do křížku přijít nechci. Pokud bys mi ty věci přinesl, tak se s tebou o ně rozdělím. Fajn. Můžeme jít, kamaráde, říkám, hele, všechno, co mě dá nějaký prachy. Páč, to je důležitý. Tady seděl stalker a už tady není. Tady je pan doktor. Pane doktor, kolik si účtujete? Tetřev řekl, že jste prohledali tělo jednoho toho mrtvého stalkera. Myslíš, že je to práce upíru? Vypadá to tak a nasvědčujou tomu i další těla, protože žádný jiný mutant nemá tu schopnost vysát někomu krev do poslední kapky. Nehledě na to, že ty těla mají na sobě stopy upířích drápů. Je potřeba ještě nějaká jiná další stopa? To zní solidně. Pověz mi něco o sobě. Jsem zdravotník, dřív jsem dělal chirurga. Co chceš přesně vědět? Zvládl jsem hned několik operací mozku, když už to s pacientama vypadalo fakt bídně. Ale tady v zóně dělám tak trochu jiné věci. Spíš si připadám jako ochotník v místním divadle. Bez nástrojů, bez léků, to pak doktořina dělá jedna radost. Lékařskou pomoc, kolik? Jo, dobrý, ani mě neřekne, protože jsem zdravý. Dej mě antiradiačky jedny. Páč, mám jenom jedny u sebe. Pane Sova, máte něco, co by mě zajímalo? Pane Sova, nemáte, hele. Ale můžeme udělat kšefty tak? Jenom z mojí strany na tu vaší. A ty plynovky se zbavíme. Najdeme lepší. A možná se zbavíme té vesty. Počkat. Zbraň je ve velmi špatném stavu, no to bych se hádal teda, no. To bych se hádal, jestli to je zbraň nebo ne, ale okej, dobře.
Necháme ten oblek tady, aby jsme to unesli víc, jo. Protože já říkám, jako stejně, tady ty základní nesmysly nepřidávají tolik obrany, aby mě to za to stálo, jenom to váží 5 kilo a já pak nemůžu sprintovat. Jo, hele, kamaráde, nebo ne, nebudu to dávat tobě, nechám si to tady v bedně, nechci tahat ten Makarov, to je zbytečný. A možná nemusím tahat tolik jídla, jednu tu aptěčku tady necháme. A to bude všechno. Tak ještě to tady nějak oběhneme, ještě tady jsou pár lidí, který můžeme prokecnout. Jo, jsi na správný adrese, opravená, dokonce. Opravená zbraň tě nestojí tolik, co nová, a když mi koupíš flašku, tak se můžeme dohodnout o dalších vylepšeních. Našla by se pro mě nějaká práce, člověče? Jasně, že jo, potřeboval bych najít výbavu, se kterou bych mohl upravovat věci, ale nemám čas a ani náladu na to, abych se lopotil někde po zóně a hledal instrumenty. Já jsem tady kvůli jiným věcem, chápeš? Ale kdybys na nějaký nástroje čirou náhodou narazil, popadně a donesi přímo sem. Dobře, podívám se po nich. To je Kardan, to je náš kámoš, který nám může upgradeovat zbraně, ale potřebuje na to nástroje. Technik potřebuje nástroje pro hrubou práci, technik potřebuje k práci láhev vodky. Typický rusák tohle, no. Opraví mi AKčko za 1000. Já myslím, že budeme moct najít nějaký v lepším stavu, že nemá smysl na tohle plejtvat jako tiskara. Tady nahoře je chlapek, co nám může na objednávku sehnat zbraně, ale to necháme, to nemá moc jako užitku. A ještě ty. Chlape, neviděl jsi Straku? Znáš ho? Ne? Pokud toho zmrda potkáš, věnuj mu za mě kulku do ksichtu, nebo mi řekni, kde je a já už se o něj postarám. Čím tě Straka tak raštval? Jednou ke mně přišel s báchorkou, že nemohl vyzvednout naší výbavu, že mu v tom brání kontrolér. Sám se na něj netroufal, tak se radši vrátil k nám. Náš stopař Daniela se mezi tím vydal stopovat upíry. Se zbytkem družiny jsme se vydali do té jeskyně s kontrolérem. Jasně, že tam nebyl. Popadli jsme bagl s věcma a v tu ránu jsme se za zádama měli jednýho sráče, Chiméru. Chlapy, včetně mě, okamžitě začali střílet do všech stran. Toho využil ten zmrt Straka, popadl věci a utekl pryč. Co se dělo dál? Co by se dělo? Zdrhnul a nás tam nechal, hajzl proradnej. Chiméra se pak objevila těsně u Garmaty, který se tak vyděsil, že zapomněl dokonce i střílet. Já k němu přiběhl, do Chiméry jsem střelil a ta se mě poodskočila. Napálil jsem do ní ještě párkrát, ale pak se dostal ke Krabovi, chytla ho do pořádu a odtáhla ho do vedlejší jeskyně. Hned jsme tam běželi taky, ale ta mutovaná děvka nikde nebyla. Bez nějakého dlouhého přemýšlení jsme vzali Kraba na záda a donesli na ošetřovnu. Tohle všechno jenom kvůli hovadu, který mu je přednějších pár cetek. Pěkný kámoš, no. Budeme ignorovat fakt, že jsem postřílal 4 nevinný stalkery. Pokud ho najdu, dám ti vědět. Tak jo, no, kamaráde. Tak to bychom nabrali hezký množství úkolů. A právě jsme prokecali na Skadovsku 20 minut. A furt tomu ještě není konec. Zapamatuj si, já jsem sultán. Všechno, co se za mě děje, je pod mým vedením. Nebo brzo bude. Pokud chceš mít dobrý život, makej pro mě. Pokud chceš být vyvrhel, je to tvoje věc. Nebyla by tady pro mě nějaká práce? Jedna výnosná věc by tady samozřejmě byla. Seš tady novej, co? Chlap bez kontaktů, bez známostí a bez kámošů. Jestli máš zájem, řeknu ti víc. Jasně, že mám. Tak dávej bacha. Máme v plánu okrást pár nočových kumpánů. Hezky rychle, čistě a bez povyku. Nemáš se čeho bát. Do akce jdej několik mých kluků. Ti se postarají o tu hlavní část. Měli byste se setkat u Sevčenka, tý starý lodi kousek odtud. Určitě jsi u ní už slyšel. Je v tom víc než jenom zisk, je v tom i respekt. No, pokud máš zájem, tak se ohlaš tady Boxerovi. To jo, já se ozvu tady panu Boxerovi, jenom ti nejdřív napráskám nočovi. Banditi mají v plánu napadnout skupinu samotářů. No do prdele, to se dalo čekat, víš o tom něco bližšího? Údajně k tomu má dejít noci, na mužku si vzali nějaký neutrály v Sevčinku. Všichni jsou pod vedením sultána. Ti hajzlové. Ty na sobě hlavně nenechej nic znát, připoj se k ním, jako kdyby se nic nedělo. Já ty kluky zatím informuju. Dobře, tak se k ním vrať a nedej na sobě nic znát, já jdu zavolat klukům. Hele, už mě to jednou říkal, já nejsem idiot, jo? No, možná jsem jo, ale jako to s tím nemá nic společného. Boxere, jdeme na to. Tak co, jak to šlo se sultánem? Sultán mi řekl o tom útoku na Stalkery, jdu s váma. Tak fajn, srazí u Sevčenka. Zhruba ve 3 ráno vyrážíme, tak buď připravený. Počkám do těch 3 hodin a pak se vydám s tebou. Tyjo, to je čtení tohle, to už mě začíná bolet klapačka. Jo, zrovna nám do toho prší, no, to je pěkný. Tady major Diktary ve hladovej taky. Dole mě skáká miliarda úkolů. Oni mě už zdrhli. Jsem čekal, že... on je Fallout. To znamená, že se máme všichni schovat, no, problém je... Víš co, hro, problém je, že my tady jsme momentálně na takový přepadovce.
Jo, hele. Už to roste. Tak, koukej, já mám nápad, vy se postřílíte a já se schovám dovnitř, jo? Abych nechcípne radiaci. To zní jako ten lepší nápad, podle mě. A já bych jim jako i býval pomohl těm stalkerům, ne těm renegádům zasraným. Ale vzhledem k tomu, že venku je teďka tuna radiace, tak si myslím, že bude teda bezpečnější se úplně nějakýmu boji momentálně vyvarovat a zůstat tady. A spíš jenom jako přihlížet. Protože to jako líst ven nezní moc rozumně. Nezní to vůbec rozumně. Mám u sebe vodku? Nemám. Já musím sníst ty prášky, jinak to nedopadne dobře. Jo, stalkři postříleli ty bandity, teďka jenom musíme počkat, až přijde ten fallout. To se chvilku ještě zabere. Můžu popojít aspoň k tomu tělu? Nechá mě to? Že bychom aspoň začali obírat mrtvoly? Brokovnice v dobrém stavu, to se dá zpeněžit, a káčko už zas tak moc ne. A, to už je moc, to už je moc. Aha. Oni vyhráli zasraný banditi. My jsme nevyhráli. Kruci. Tak Noči ještě informuje a oni to stejně poserou. Žádný takový. Aha, to stornuje tu misi. Já jsem čekal, že to ještě můžu obrátit. No tak ne, no, tak loadneme hru, no. Tyjo, to je podvod. To uděláme jinak. Žádný takový lidi. To teda ne, ne když hraje Tomík, ne když hraje Tomík. Spousta objektů v zóně je radioaktivní a přiblížit se k ním bez pořádné ochrany je životu nebezpečné. Platí to zejména pro plechové konstrukce a velké automobilů. Hele, vyřešíme to jinak, jo. Já mám nápad, kucí. Sledujte, kucí. Jo, to je sebevražda, Tomíku. To je sebevražda. No, jasně. Zbraň se zasekla, musíš ji znovu nabít. Tomíku, chcípneš na radiaci. Chcípneš na radiaci nebo na bandity. Jo, ten ke mně běžel z brokovnicí. To není zdravý. Jo, vypadá to, že to máme. Máme to, super, hele. Tak, teď zapadnu dovnitř. Vy byste měli taky, než nás všechny ta radiace dorazí. Což je mimochodem součást toho atmosfér modu. To není přímo součást základního stalkera. A měl bych prokecnout velitele. Problém je, že ten stojí v té radiaci tam venku, no. Tak já myslím, že to tady nějak přečkáme. Přečkáme to tady, co nám zbývá. Tak, úspěšně přečkáno, akorát, že se tam venku někdo začal s někým zase střílet. A nevím ani kdo s kým. Tady jsou banditi normálně ještě. Ale to nejsou ty původní. Hele, to bychom možná mohli pomoct, co? Jak skadl se pod útokem, když jsem zautočil na bandu banditů? Tahle hra někdy neví, co chce, tak oni tady po stalkerech začnou střílet banditi, já zabiju banditu a na... Ne, dobrý, nic, dobrý, ne. A najednou to začne počítat, jako kdybych střílel na to, na stalkera. No, takže, udělal jsem to znova. Je to vystřílený, jenom nesmím zapomenout si vzít ty prášky. Tak a ty bys jim měl dát tu odměnu, čeče. Jo. Protiradiační léky, kozácká vodka, obvaz, lékárnička, protiradiační léky. Tak jo, fajn. Čili, teď ještě musíme přečkat tu radiaci, tak se mezi tím prohrabeme těma věcma. Vším, co se nedá zpeněžit, ale počkat, v jakém stavu je to AKčko? Tohle v nejlepším, co máme. Tak nahradíme to naše. No, hele, hnedka to je o kousek lepší. Tak, vybít, zahodit, tohle se taky nespeněží, tahle brokovnice je ještě možná. Tohle už ne, tohle už je taky žlutý. Tahle pistole možná, tahle určitě ne. A tyhle dvě taky ne. Jo, proč to sebou tahat, když za to nic nedostaneme, když to nikdo chtít nebude. A tahle bereta taky už ne. Máme 7 antiradů. Zvládli bychom doběhnout zpátky do Skadovsku? Protože mě se tady nechce moc čekat. Tady máme nějaký skryše, ty bychom potom měli omrknout. Jo, mě se tady moc nechce čekat, popravdě. Zkusíme to, jo, budeme žít dobrodružně. Ale chce to energeťák, chce to sníst nějaký jídlo. Ať se nám rychle obnovuje výdrž a jdeme, hele, tohle bude zajímavý. Je to po tmě, ale ono to je jenom kousek. A jako, čekám, že ta radiace bude docela silná, ale jako, popravdě tohle vypadá docela realisticky zatím.
A už to začíná svítit žlutě. Ten ukazatel radiace vpravo dole, ten nahoře vlevo už je červený samozřejmě. Jo, to stíháme úplně v pohodě, hele, teď o nic nejde. No, hele, krása. Protože tady si můžu lehnout do postele a počkat do rána, že jo? Tady to nemusím přečkávat druhou jako pitomec. Tak, sněz nějaký prášky, kamaráde. Dvoje asi stačit nebudou, co? Ani troje nebudou zjevně stačit. Co jo, čtvery už jo. Tak na chvilku zalehni do postele. Počkej tak do 5 do rána. To je takový ideální čas, si myslím. Tak, teďka se najes. Prodej, co můžeš. A půjdeme si pokecat s Nočem. Jo, brokovnici ještě koupíš, granáty koupíš, detektory taky, munici si klidně vem, broky ty si ještě nechám a pistoli si vem, Fordku. Munice do AKčka máme víc, než bude potřeba. Takže ty broky hodíme do bedny. Klobásu taky třeba, vodku taky, to je potom pro Cardana, jestli budeme chtít upgradeovat věci. Prášky prakticky nic nevážej a jinak to jsou takové základní záležitosti. Neseme přesně 10 kg, takže to si myslím, že je úplně v pohodě. Jo, mě jde o to, abych mohl sprintovat prostě. Potom, když to člověk nese hodně, tak ten ukazatel, ten modrej vpravo dole se strašně rychle vyprazňuje a člověk nemůže nikam doběhnout. Šeptá se, že žoldáci chtějí banditům prodat nějaký zbraně. To se nehodí ani mně, ani dalším chlapům, takže bych byl rád, kdyby si mi to rande překazil. Já ti s nima pomůžu. Skvělý, běž ke staré fabrice, tam už na tebe budou čekat ostatní. Taky se tam dozvíš víc? Tady tu misi jsem obvykle dělal v noci. Protože se to, co jsem přiběh od toho opuštěného člunu, tady, jak jsme byli teďka od Sevčenka, tak hnedka jsem běžel na tuhle misi, takže dělat jí takhle ráno je pro mě docela nezvyklý, když jak se tak dívám na to počasí, jo, tak ono to stejně není nic slavného. Stejně to není nic slavného. To je zombert, to je zombie tohle. Opatrně. Kruci, a to je teplný radiace to auto. A někdo po němu střílí. Možná, že to budeme mít bez práce. Jo, je to. Super, tak jo, tak díky za pomoc, Sparto. Nestřelte ale do mě! Opatrně. Ty má dokonce pistoli v dobrém stavu. To už se ale neprodá. To už se bohužel stejně neprodá. Děkuji ti. To jsou banditi, že jo? Jo, to jsou banditi. Já nemám nabito! Tomíku, ty nejsi připravený do boje normálně. Jak si to představuješ? Tak, máte něco, co za to stojí? Ty, on spadl až dolů, tak já tě zabiju a ještě si musím jít k tvojí mrtvole takhle. Vy jste teda kámoši, vy jste fakt kámoši. Banditský. To je neskutečný. Člověk, aby si všechno dělal sám normálně. Tady taky nahoru nevyběhnu, takže to musím celý ještě obcházet. Neříkej mi, že tohle nevyběhneš ani ze srandy. To si říkáš voják, chlápku, to si říkáš voják normálně. Strašný tohle. Každýho vola vezmu do armády. Že jo, Wolfe? Tam jsme zabili ty dva chlapíky. Jak se ten jeden zranil u té anomálie. Hele, on má na té pušce granátomet, jsem se ani nevšiml. Spartacus, tak pozorně poslouchej, je potřeba dostat se k banditům a zjistit, o čem se dohadou. Chápu. To byl jako docela rychlej briefing, nemyslíš? Hele, mohl bys umřít, já chci tu tvoji pušku. Ty zelený plastový AKčka ve Stalkerech jsou úžasný. A já vím, že bych si to mohl dát nějaký skin tam na to, jo, ale na to popravdě kašlu. Na to jsem uslínej. Za to mě to nestojí, hele, pšt. Banditi. Čeče, jsou tam banditi. Co budem dělat? Here artifacts, and we can get more of them. In exchange, we're looking for weapons and some good equipment. You know that I've got whatever Duty's got, so weapons and equipment are not a problem. All my stuff is top quality, no doubt about it. Well, that clears things up. Take them down. Máme je střílet, ale ono to chce jako opatrně tady, jo, protože ono jich tam je docela hodně. Ten náklad nějaký plný radiace. Oh!
Kurva, na to už jsem taky několikrát doplatil, jo, takže za ním není dobrý se krejt. A musím dát bacha, abych nestřílel po svých. Já si tady zalezu takhle za dveře. Tak jsem málem právě umřel. Dobrý vědět. Hele, já budu cheatovat, koukej na to. Já jsem si našel místečko normálně. Můžeme to nějak obejít? Jo, to je ono, ahoj. Jsi mrtvej, kamaráde, jsi mrtvej. Kolik jich zbývá? Nevím. Je teď celkem 6 lidí, ale otázka je, kolik z toho je našich, že jo? Kamarádi, žoldáci, banditi. Ty jsi bandita. To se možná chce zamířit, co o tom míku. Ahoj. Kde seš ty špíno? On má na sobě exoskeleton, to znamená, že vydrží 1,5 miliardy nábojů. Ran, zásahu. Já ho mám ale flanknutýho, hele, pojď! Kruci to kope. Ale dostal jsem ho. To je co? Já jsem profík v téhle hře, ono se ještě ukáže, že jsem profík. Jo, díky. Udělal jsi to za mě. Morgan si do... Počkat. Ne, teďka to nebudeme číst, jinak nám oberou všechny mrtvoly a my nebudeme mít žádnou kořist. Nejdřív to všechno pobereme, pak to všechno počteme, jo? Protože já nechci, aby nic užitečného z těch mrtvol vzali, to je pro mě. To je moje kořist. Vy jste NPCčka, já jsem tady hráč. Ještě někdo někde? Kolik toho nesu vůbec? 52 kilo, to je hodně. Hele, tady ještě prej mrtvola podle minimapky. Podle radaru. To je radar z meše. No, každopádně. AKčko v lepším stavu tady nemají, takže to nás nezajímá. Tyjo, ten Enfield na tom je dost mizerně. Tak pryč s tebou. Vybít tebe, zahodit tebe. Tyjo, ty zbraně ale padají v příšerném stavu, co? Toho moc nespeněžíme tady teda. To už taky ne, z toho je maximálně ta munice tady, no. Někdo ještě po někom střílí. Tyjo, doufám, že nezabiju toho chlapka, od kterého mám přímo ten úkol, nebo... Rozhovor s velitelem neutrálu, prej je venku, no, tak za ním zajdeme. Já už jsem se bál, že byl mrtvý, pak jsem ho neviděl nikde tady. To se ještě prodá, tohle už se neprodá, tohle už se bohužel neprodá. Špatná zpráva, to už se neprodá, každopádně. Morgan si do tohoto PDA zaznamenal informace o svých klientech, stejně jako objevené zbrojnici frakce Povinnost. Veškerou výbavu chce nyní rozprodat banditům a dalším žoldákům. Na konci dokumentuje i zmínka o sultánovi. Bylo však nutné zahladit stopy, proto se společně se svým komplicem, žoldákem Griefem, rozhodl obsah skrýše přesunout jinam. Kromě výbavy by se ve skrýši měl ještě nacházet senzor detekující přítomnost cizích osob. Hned po tím je ale poznámka, že ani Morgan sám neví, jestli senzor vůbec funguje. O tato data bude mít jistě zřejmě zájem jak Povinnost, tak i Svoboda. No tak s tím dobře naložíme, no. Hele, kamaráde. Veliteli, kde seš? Jo, dobrý, nemám nadváhu. Počkat, já si pamatuju, tady je brokovnice. Tady je spaska totiž, tady je spas 12. Teď jsem si na to vzpomněl. Tady nahoře. Tu si rozhodně vezmu, protože je úplně nová, je v dobrém stavu. Tady, hele. To je co, tu čumíte. Tu čumíte, šici. Tak jo, hele, zajdeme za tím chlapíkem. No, to je, co? To je hračka. Dík za pomoc, chlape. No, tady máš něco málo za odměnu. Tomíku, já vím, že je pozdě, ale nauč se mluvit. Zajdi ještě k Nočovi, ten ti taky něco dá. Tak zajdeme za Nočem, no. Možná už je na čase začít... Ještě, že jsem měl tenhle zatracený kvér v ruce, co? To mohlo dopadnout špatně. Jsem chtěl říct, že je zrovna na čase začít používat brokovnici, no, a stalo se tak dřív, než jsem čekal. Jo, to je z toho Zomberta, myslím. Tak, skočíme dolů. Spasku si asi necháme. Beretu prodáme. Tuhle munici prodáme. Granáty prodáme. Broky si necháme. Tuhle munici si necháme. Jídlo prodáme. Vodku dáme do bedny. A to je tak nějak všechno, co se bude dít. No jo, už jsem schoval zbraně, dejte mě, ty vole, dejte mě klid, teď jsem přežil celý souboj. Jako hodně tady vlastně, ne? Hele, Noči, jako, si přivyděláváš, jo, Minecraft už neprodává, jo, nebo co? Překazil jsem banditům ten obchod. Díky za pomoc, vážně nechci, aby se mi tady potloukali srači s raketometama a automatickýma brokovnicema. Na, ty máš něco za odměnu. Artefakty nemám, ale můžu ti dát chleba, můžu ti dát klobásu. A tolik vodky taky potřebovat nebudu.
Tak, zbytek toho půjde Sovovi. Nebo Sově teda, no, dobře. Pane Sovo. Ty, já si pamatuju, jak jsem jako malý, jak jsme ve škole... Neměl, já tady vyprávím svůj životní příběh. Jak jsme ve škole jako povinnou četbu, nebo to nebylo... Povinná četba je to, co člověk musí číst doma, že jo? Mimo školu. Tak to asi nebylo jako součástí povinný četby, ale... Jsme četli takovou knížku a tam byl pan Sovat. Strašně se mě to vždycky líbilo, strašně mě to bavilo. A už si nepamatuju, co to bylo zač. Tohle bude všechno, pane Sova. Pane doktor, kolik bude stát léčba radiace? What's up? You wounded or suffering from radiation sickness. OK. Neříkal, že by něco chtěl a nevím, kolik peněz něho bylo, takže... OK. Takže doufám, že to bylo zadarmo. Hele, co dokážeš člověče Cardane namontovat na tu spasku? Aha, váha minus 1,40, to je ono, to je moje tohlensto. Spolehlivost plus 10, kapacita. Tak jsem s tím. A na AKáčko nedáš zatím nic, co? Tak mě oprav aspoň. Peněz máme dost, dovolit si to můžeme. Hele, on tu pistoli nechtěl. Jinak bych ji u sebe už neměl. 4 plechovky tát nepotřebuju, 5 energetiáků bude snad stačit. Bych mohl ten oblek zkusit opravit a prodat, no, ale nevím teda, jaký profit by z toho byl. Kolik chceš za opravu? 1000, no, tak budeme doufat, že za něj dostanu víc než 1000, no. Že z toho bude nějaký zisk. Takhle se obchoduje, lidi, takhle se obchoduje, sledujte profíka v akci. Sledujte profíka v akci, takhle se vydělávají prachy, jo. Koupíte starý rozbitý bordel a prodáte ho někomu, nebo takhle, necháte ho opravit a prodáte ho někomu za přestřelenou cenu. Co máme další za úkoly? Spousta toho je. Začneme nejdřív s těma vedlejšíma misema a potom se propracujeme k těm vrtulníkům. Každopádně, já myslím, že to bude pro první epizodu Stalkera COP všechno a já se budu těšit v zóně zase příště. Tak se mějte hezky, Stalkři. Čau čau.